Ahoj, já jsem Zero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye a dneska to bude opravdu pěkná bitvička, doporučuji dokoukat do konce a jak už název title videa napovídá, tady tu bitvu mi pokazil nepřítel, kterýho moc často nepotkáváte, ale když už ho potkáte, tak opravdu je to těžký nepřítel a je to čas, vlastně v podstatě... No to je jedno. Chtěl jsem tady rozvíct malinko filozofickou debatu o čase, ale necháme to na pokoj. Prostě tady máme bitvu s TVPčkem na Alpenstatu, která bude ukázka toho, jak využít TVPčku v late gameu, jak je TVPčko neskutečně silný právě v pozdních fázích hry díky tomu šílenému zásobníku, který je... Jo, tady jsem měl lagy, nebo jsem něco... dělal. Každopádně tady opravdu potom bude velká nouze o čas a uvidíte proč tady to videjko natáčím, i když výsledný damage nebude nějak šíleně závratný, že by to nějak trhlo rekordy. No, každopádně, já jsem teda s TVPem se rozjel na medium flank, ale když se koukám na minimapu, tak vidím, že tu nemám moc support. Rozjela se na mě ta šedé dvojka, já jsem si řekl, že tady můžu zůstat tady v tom holdownu a dát si do ní první klip, nebo aspoň třeba zkusit prvních pár run. Že jsem mu dal jednu, to je furt lepší než žádná. Tady jsem trošku overpíknul, ale naštěstí mě netrfila ta šedina, která na mě jede, bouncela mě, můžeme se podívat, kam mě bouncela, protože TVPčko dokáže bouncovat. Docela pěkně ta věžička dokáže bouncovat s tím, že on mě bouncnul právě sem do tý... Ne, tam ne. Tak na vrchní plátně bouncnul někam. No, nevím, kam mě bouncnul. Každopádně přesně tím, že má to TVPčko takhle ten nauhlovaný přední vrchní plát, tak když zajíždíte z nějakého kopce, tak se to úhly ještě zvýší a právě v těchto situacích to TVP bouncuje. Takže já jsem si tady trošku jako věřil a v tu chvíli jsem se jako hnedka dověřil, protože nám umřela ta 28, o který jsem pořádně ani nevěděl, že tady s náma na tom flanku je, ale přijela mi sem ta sedmice a mě se tady povedlo na klip pomocí posledního hečka doklepnout tu šedé dvojku. A tady se mi povedlo ještě znova bouncnout tu M-šedinu, která mě trfala do mantletu. Enemy Deathstara Winky emoji za jeho určitě neskutečně vydřený klik. No a já tady teďka se nějak snažím si najít nějakou pozici. Říkám si, že dobrý, víme, kde mají tu stáru, víme, kde mají tu M60. Můžu tady zkusit to čínský TDčko nějak trošku si s ním pokecat. Takže jsem si nabil hýty, bohužel vidíte, že i hýtama mám docela problém na tu superstrukturu, ale vystřelil, takže teďka mám čas na neštěstí pro mě, on to stihl zcouvat, takže za chvilku bude mít nabito, tím pádem tímhletím tahem to zahrál dobře, tím znegoval to, že my jsme. No a my prohráváme, najednou to je 2v4, s tím, že oni mají teda full HP, čínský TDčko. M60 mají na ránu, s tou si ta sedmice poradí, co nevidět. A ještě někde mají Wafly a Deathstaru, takže tamhle se objevuje Deathstara, full HP, takže další full HP TDčko, zkouším do nějaký rány. Takže je tady ještě spoustu damage, který bych mohl ukrást. Ale co se nestalo, ta M60 zabila tu IE7, ta IE7 nebyla schopná tu 1 HP M-šedinu dotknout, takže najednou 1v4. Měl jsem opět štěstí, TDčko mi dalo opět jenom track za 0, což bylo velký štěstí a... Další mis od té Deathstary, tadyhle trošičku RNG mi teda hrálo do karet, ale za všechny ty útrapy, co se mi dějou třeba na těch rankerech, ten další prostě bouncnutá rána, jo, 2000 na bounce, a já tady ještě bouncnu tu M60, znova tady bouncnu M60, tady ta bitva byla šílená clown fiesta. No a povedlo se mi teda z této bídné situace vybruslit, další mis od Deathstary, slyšeli jsme, jo, a nabím si klip a teďka já mám velmi pohyblivý metko proti třem TDčkům, takže já jsem si tady na této otevřené mapě velmi věřil, že tu bitvu vyhraju, protože mám TVPčko, to znamená, mně stačí si to TDčko spotnout, během 6 vteřin mu zmizí 12 HPček a já se můžu přemístit a opakovat to v podstatě do nekonečna. A opravdu mi to tady hrálo hodně do karet.
No ale tím, že já prostě, že Alpenstadt je docela velká mapa a já právě to musím hrát hodně opatrně, protože jsem na ránu od všeho, mám proti sobě třeba ještě 3000 HPček, tak mi prostě zabere hodně času jezdit po té mapě, i když je TVPčko metko, který mám maximálku 60. Tak tady jsem se najel na takhle vyvýšenou pozici, takovou trošku ukempenou a snažím se si teďka spotnout nějaký ty TDčka. Pokusím se nebořit žádný překážky, kdyby náhodou prostě může mít mod, že mu to zařve, když schodím překážku, nebo si toho může všimnout. No a objevil jsem tady Staru, která si mě spotla až po chvilce. Bouncnul jsem jí, což byla velká škoda. A tady jsem jí dal track, takže ta Stára měla umřít na tenhle klip a neumřela. A něco je v kepu. A já si říkám, no, a co teď? Protože já nemůžu jet touhletou ulicí, protože tady může být to TDčko v tom kepu, nebo prostě nějakým způsobem tady na mě čekat. A nevěděl jsem, jestli není za tou Stárou druhý TDčko, takže jsem si nemohl úplně dovolit takhle krosnout dolů. Jakoby s tímhletím má týpek úplnou pravdu, no, jakože tady by fakt bylo štěstí úplně neskutečně. No a v tom kepu bylo nejspíš teda to VZ-to, který teďka na mě jede, a to není dobrý, protože já nabím ještě 5 vteřin a mám proti sobě tu Stáru. On znova misuje, ale upřímně tady tu ránu neměl moc jako šancí na trefení. Já jsem si ho trekl. Škoda, že by tady nepadl roll, že jsem potřeboval na tu Stáru 3 rány místo 2 a tady na mě najelo VZ-to, který mě bounclo. Takže jo, jako tady ta bitva je absolutní reklama jako na štěstí, ale ono zase na druhou stranu, jako jo, ty damage za nula, když jsem jako ujížděl a mohli mi dát hečko prostě na S, za líťo, jo, to bylo štěstí, ale to, že mi týpek trefil šíleně na uhlovaný plát vrchní, tak to zase jako není tolik o tom štěstí, to spíš týpek jako špatně střílel. Každopádně tím mi dal opět časy nabít a tady to už vypadá velmi nadějně. Wafle je na ránu a to VZ to je na 2 zásobníky, takže tady prostě bych se s tím měl nějakým způsobem poradit. No teďka, tím, že na mě jídělo to VZ to, tak jsem musel outplaynout nějakým způsobem tu Wafle, ať prostě se zbavím, že jo, těch tanků. No a VZ to na mě jede, takže já mu dávám track, bohužel bez damage, a tady jsem mu musel dát druhý track. A tady jsem si čekal s tou ranou, kdyby se opravil, ať ho můžu retracknout, anebo v alternativním případě, což i udělám, nechal jsem si tu jednu ránu na tu Wafle. A to je přesně důvod, proč je TVPčko a celkově zásobníky jsou docela těžký na hraní, protože musíte při tom hraní musíte prostě kalkulovat o dost víc věcma. Prostě s jednou rankou byste se vůbec takovouhle myšlenkou jako zaobírat jako nemuseli. A tím, že ten mozek musí prostě přemýšlet o mnohem víc věcech při hraní těch zásobníků, tak musí hráč jakoby perfektně ovládat všechny ostatní jakoby mechaniky hry. Proto právě, když se mě jako lidi ptají, proč jsou zásobníky, nebo proč třeba doporučuju si TVPčko dělat třeba až jako jedno z posledních medek, jako expit, protože je fakt těžký na hraní, tak tohle je přesně ten důvod. Ale na druhou stranu, pokud prostě naopak máte třeba zásobníky nahraný a přesně vám to jde, tak si budete TVPčko neskutečně užívat právě díky tomu, jak dokážete čarovat s tím zásobníkem. No a mám minutu do konce a půlku reloadu zásobníku. Teďka čekám, jestli teda na mě třeba najede to VZ. No a já jsem se teďka, ta bitva byla hraná na streamu, prostě tady spadl strom, takže to VZ to je tady, bude, to je z této strany. Byla to klačovka, hypoval mě chat, takže já už jsem byl nervózní a já jsem teďka prostě ztrácel čas. Já jsem nevěděl, kde to VZ to je a on to zahrál dobře, on si odcouval, abych ho nemohl píknout nějak zpoza rohu, treknout a tak. To VZ to nehrálo špatně. A já, jako on ten čas jako dochází a ono... A teďka už jsem si říkal, no tak, ale já fakt musím začít něco dělat, protože 6 vteřin vysypám zásobník,
budu se muset zaměřit, blablabla. Jo, ještě se vrátím k tomu, to jsem ještě nevokomentoval, ten poslední zásobník, tak já jsem si uprostřed toho nabíjení zásobníku přebyl na hity, protože už jsem měl jenom dvě APCRka. To by znamenalo, že by se mi do zásobníku, který nabíjí TV po 20, nabily jenom dvě rány. Takže na tohle je potřeba u zásobníku se hodně hlídat a může se vám to stát s batem a s TVPčkem. S těma dvěma zásobníkama se mi to stávalo nejvíc, takže na to si taky dávajte. A zpět jsem Heavinou, která má obecně málo nábojů. Upade Bčka, shitbarny, to řešit nemusíte. No a já jsem teďka prostě musel něco dělat, tak jsem si to vezl spotl a tady jsem asi měl být agresivnější a zkusit ho prostě treknout all in. A já jsem se tady snažil od něj bejtnout ránu na ten vrchní plát, viděli jste, že jsem nějak uhloval. Tady jsem se snažil nějakým způsobem ještě bokem, trošičku, on jsem ještě despotl a teďka vím, že nestíhám už klipovat, takže prostě ten konec byl. A tady přesně nepřítel, můj největší nepřítel v této bitvě, nebyly nakonec TDčka, Dead Stary, který mě bouncovali a netrefovali a bůh ví co všechno. A já jsem potřeboval prostě půl minutky, minutku navíc, abych zjistil, kde je to VZ-to a vlastně teďka v tenhle moment, kdy jsem věděl, kde je to VZ-to, tak jsem potřeboval ještě tak půl, tři čtvrtě minutky, minutku, abych udělal nějaký play na to, jak to zahrál dobře tím, že odsouval. Takže ta bitva byla nakonec z mý strany ne úplně nejlíp zahraná, ale i částečně kvůli tomu jsem vám chtěl tu bitvu ukázat, že vám tady aspoň můžu nějakým způsobem okomentovat ty své chyby a třeba tady vzadu, tady jak jsem čekal, tak tady jsem čekal úplně zbytečně, měl jsem se rozhodnout rychleji, měl jsem nějak vymyslet něco, protože jsem nevymyslel nic, takže se z tohohle taky můžete trošku poučit. A je to opět další gameplay s TVPčkem, docela mi píšete, že nebo takhle. Za poslední týden, fakt třeba 20 nebo 30 lidí se mě ptalo po různých platformách, jestli bude nějaký replay s TVPčkem, tak tady máte replay s TVPčkem. Takže bitva bohužel teda nakonec proherní, i když tlačovka to byla pěkná, ale aspoň byla ta bitva záživná. Bylo tam teda 5500 damage, kdyby zabil tu VZ, tak by tam bylo 6,5, což je škoda, že se tak nestalo, byl tam válečník. 25, 25, 22 efektivita, docela v pohodě. No a prostě taková, na čas. Takže tak, já doufám, že se vám tato bitva líbila, pokud jo, tak budu moc rád, když mi tam hodíte palec nahoru. Pokud jste tady nový na kanále, tak určitě odebírejte, protože každý den vydávám videa a streamuju tady na YouTube v odpoledních a večerních hodinách, takže určitě koukněte. Čekněte popis videa, kde naleznete všechny potřebné odkazy, z Discord, kam se připojíte, jsou tam všechny důležité informace. Můj Instagram, kam mě sledujte, kde mě sledujte, protože proč ne? A good like a touch gear, jako vždycky. Napište mi do komentářů, co si myslíte o TVPčku, jestli si myslíte, že by třeba bitva měla mít ne 7, ale třeba 8-9 minut, to jsme tuhle měli na streamu docela zajímavou diskuzi o času bitvy, kdy jsme vymýšleli úplně ideální čas bitvy, takže můžete napsat svůj názůrek a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Ještě moc krát děkuju jednou všem membrům za podporu a vidíme se naozaj někdy příště. Zatím ahoj.